Tak dobrý den, já vás tady vítám, už je 5 hodin, tak můžeme začít. Já jsem jmenuji Jitka Tauchmanová a ráda bych vám dneska představila specifiku poskytování sociálních služeb pro specifické cílové skupiny. Je to problematika, kterou se já dlouhodobě zabývám a tak jsem velice ráda, že mi škola umožnila přednášku na toto téma mít. Ono se hodí i to datum, protože možná jste si všimli, že 2. dubna byl Mezinárodní den autismu. V ten den se některé instituce nebo i firmy rozsvítily do modra. Ta modrá barva je zvolená proto, protože je to barva komunikace a sebevyjádření, což jsou nejčastější oblasti, ve které právě lidé na spektru selhávají. A pak následně celý duben je věnován právě programům o osvětě, o autismu. Tak já i jsem ráda, že můžu přidat svoji trošku do mlýna. Mám připravenou prezentaci, kterou s vámi budu sdílet, tak já si ji teď zkusím otevřít. Jinak během té přednášky můžete si kdykoliv zapnout mikrofon, když budete mít nějaký dotaz, nebo když mě budete chtít třeba i ze své zkušenosti nějak upřesnit, vůbec se tomu nebráním, klidně mi do toho vstupte. A zároveň bude možnost pokládat dotazy přes aplikaci Slido, to vám pak ukážu ten kód. Takže jak jsem říkala, můžu se jenom zeptat, vidíte prezentaci, je to v pořádku? Já vidím. Super, děkuji moc za zpětnou vazbu. Takže jak jsem říkala, dneska se budeme zabývat poskytování sociálních služeb pro specifickou cílovou skupinu. Asi bych vám měla říct něco o sobě. Takže jmenuji se Jitka Tauchmanová. V současné chvíli jsem mimo jiné studentkou všem, a sice navazujícího inženýrského studia, ale již 11 let působím v sociálních službách. A to právě s cílovou skupinou dospělých osob, kteří jsou takzvaně nároční na péči. Nejsou to jenom autisté, ale většinou to autisté jsou. Zároveň mám teda vystudovanou sociální pedagogiku a vlastně než jsem nastoupila na plný úvazek do práce, tak jsem dlouhodobě působila jako dobrovolník. Byl to dobrovolník v zahraničí, kdy jsem vyjížděla na Zakarpatskou Ukrajinu, konkrétně do Vilšan, do Ústavu sociální péče pro děti a mládež. Tam jsem vlastně byla celkově asi 2 roky s různými přestávkami. Zároveň mám teda kvalifikaci sociálního pracovníka, takže vykonávám odborné sociální poradenství. A ve své praxi jsem začínala jako pracovník přímé péče, pak jsem dělala sociálního pracovníka, vedoucího sociálního pracovníka a v současnosti působím jako metodik v organizaci, kterou později představím. Tím, že jsem kvalifikovaný sociální pracovník, tak samozřejmě plním povinné vzdělávání a nad rámec se účastním odborných konferencí a různých akcí. Tak jak jsem říkala, během našeho sezení si budete moct pokládat otázky. Ty otázky můžete pokládat pomocí aplikace Slido, pokud ji máte staženou, anebo přes internet slido.com, kde stačí buď to naskenovat ten QR kód, anebo zadat kód 341 957. Já se do té aplikace budu postupně dívat, když tam budou nějaké zajímavé dotazy přibývat, tak je zodpovím v průběhu, anebo pak na konci budeme mít čas jak na diskuzi, kdybyste se chtěli zapojit pomocí mikrofonu, tak nebo právě na zodpovězení těch dotazů. Co je cílem našeho setkání? Ještě tam vrátím ten předchozí slide. Já bych ráda, abyste dneska získali nějaké základní povědomí o vůbec o fungování sociálních služeb tady u nás v České republice. Je to opravdu jenom základní povědomí, protože samozřejmě ta problematika je složitá. Seznámila bych vás s cílovou skupinou, se kterou pracuji. Dále bych uvedla jí specifika té cílové skupiny a vůbec specifika při poskytování sociálních služeb pro danou skupinu. Chtěla bych vám představit příklady dobré praxe, které u nás naštěstí jsou. A na konci, jak jsem říkala, bych ráda dala prostor pro to, abyste mohli pokládat dotazy a abychom mohli společně diskutovat.
Kde působím? Já působím dlouhodobě v organizaci Ruka pro život. Je to obecně prospěšná společnost, která poskytuje sociální služby lidem s mentálním a kombinovaným postižením, včetně osob s poruchou autistického spektra a seniorů. V současné době teda působíme ve třech krajích. Je to kraj Jihomoravský, konkrétně ve městě Brně, dále kraj Pardubický, tam provozujeme službu v Litomyšli a další služby máme v Praze. Druhý služeb, které provozujeme, to jsou jak pobytové, tak ambulantní sociální služby a konkrétně to jsou teda denní stacionáře, ty máme ve všech oblastech a domovy pro osoby se zdravotním postižením, ty máme v Praze a v Brně. Tam je asi dobré říct, že to nejsou takové ty velké ústavy, které si spousta lidí ještě představí, ale my máme opravdu jako malokapacitní domácnosti, kdy v Praze provozujeme domov pro osoby se zdravotním postižením, který se nachází normálně v bytě, v klasickém bytovém domě, takže bychom mohli být i vašimi sousedy. A v Brně teda máme svůj dům a tam provozujeme dvě domácnosti, ale oboje to jsou také malokapacitní domácnosti. Abyste věděli, co je malokapacitní domácnost, to je definované standardem kvality Ministerstva práce a sociálních věcí, který tento reguluje. A malokapacitní domácnost je maximálně 8 klientů, takže v tom domově, který je malokapacitní, může žít v jedné domácnosti maximálně 8 klientů. Naši uživatelé jsou až z 50%, jak jsem říkala, lidé s poruchou autistického spektra, tam se používá ta zkratka PAS, anebo osoby s diagnostikovanou poruchou autistického spektra a zároveň nějakým chováním, které je náročné na péči. Tam je ta zkratka PAS plus, kdybyste se s tím někdy setkali. A teda v současné chvíli naše služby využívá 90 klientů. Co to vůbec jsou sociální služby? Tak sociální služba je činnost nebo soubor činností, které by měly pomoci řešit nepříznivou sociální situaci. Cílem těch sociálních služeb by teda mělo být motivovat jedince, aby dokázal tu nepříznivou sociální situaci vyřešit, nebo popřípadě mu ji pomoci zmírnit, protože je jasné, že u někoho, kdo se třeba krátkodobě ocitne bez finančních prostředků, třeba matky samoživitelky nebo lidé, u kterých se projeví nějaké zdravotní problémy, tak ty třeba potřebují jenom krátkodobě tu sociální službu, ale pak jsou lidé právě třeba se zdravotním postižením, kde je jasné, že prostě ty sociální služby budou potřebovat dlouhodobě, takže proto tam víme, že i když je budeme motivovat, tak stejně ta potřebnost té služby tam pořád bude. Sociální služby u nás jsou regulované zákonem, konkrétně zákonem číslo 108/2006 sbírky. Bohužel ten zákon už je starý, nedostačuje. Chtěli bychom ho, no, všichni poskytovatelé, kteří jsou v rámci sdružení v rámci asociace poskytovatelů sociálních služeb, by ho chtěli změnit. Už to v loňském roce vypadalo, že přijde novela zákona o sociálních službách, ale bohužel s tím, jak přišla pandemie, tak se to ani nedostalo k prvnímu čtení, takže bohužel to někde leží. Doufáme, že se někdy ta novela povede, protože už byla projednána, už se k tomu všichni z dotčených stran vyjádřili, tak snad se to povede odhlasovat. Je to tak, že, jak jsem říkala, ty činnosti, aby to byla sociální služba, tak ty činnosti nejenže je musíte poskytovat, ale zároveň musíte je mít registrované. Není to, že když někomu zajdete na nákup nebo mu pomůžete s úklidem, že vykonáváte sociální služby. To ne. Vy musíte tu sociální službu mít registrovanou podle zákona. Registrátorem jsou krajské úřady a registr je k dispozici, spravuje teda Ministerstvo práce a sociálních věcí a je k dispozici na internetu. Takže je dobré i v případě, že třeba chcete využívat nějakou sociální službu, která je nová, nebo o které jste neslyšeli, nebo kde si nejste jisti, tak si třeba zkontrolovat v tom registru, jestli opravdu tato služba je registrovaná. Někdy je to třeba problém při péči o seniory, že tam se často stává, že domovy, které se tváří jako registrované sociální služby, registrované nejsou a pak váže se na to, že nemusí plnit standardy kvality a podobně.
se omlouvám, teď jsem si to přehodila. Tak, jaké jsou sociální služby u nás? My rozlišujeme formu poskytování, to je buď to ambulantní, terénní nebo pobytová. Mezi ambulantní patří například denní stacionáře nebo centra denních služeb. Mezi pobytovou formou je, jak jsem říkala, třeba domovy pro osoby se zdravotním postižením, chráněné bydlení, týdenní stacionáře, domovy se zvláštním režimem například. A pak jsou terénní služby, ty jsou specifické tím, že jsou poskytovány v domácnosti klienta nebo venku ve veřejném prostoru. To je třeba osobní asistence nebo pečovatelská služba. Ty služby jsou ještě rozděleny tak, jestli jsou poskytovány zdarma nebo za úplatu. Zdarma jsou většinou poskytovány takzvané služby sociální prevence, to je třeba raná péče nebo sociální poradenství, a za úplatu jsou služby sociální péče. Není to tak, že by veškeré náklady té služby hradil ten klient. Ono hradí jenom malou část, jedná se většinou o částku kolem 60 až 90 korun za skupinový úkon, po případě kolem 90 až 110 korun za individuální úkon za hodinu. A zbytek plateb pak jsou dorovnány té službě formou dotací, jak krajských, tak ministerských. Takže tak jsou financovány ty sociální služby. Ta úhrada od těch klientů tvoří jenom malou část. Tak, a co jsou ty specifická, co je ta naše specifická cílová skupina, jak jsem říkala. U nás to teda konkrétně jsou dospělí lidé s mentálním postižením, často s poruchou autistického spektra a zároveň s projevy teda chování náročného na péči. V České republice bohužel zatím nejsou dostupná data, která by řekla, kolik takových osob je. Podle zjištění vlastně někdy asi tuším, že před 2-3 lety dělala v té době ombudsmanka Anna Šabatová velké šetření, kde právě zjišťovala, jaké nebo kolik přibližně může být takto osob náročných na péči, které třeba propadly sítem a nedostaly se do žádných sociálních služeb. A tím, jak zase na druhé straně probíhá transformace psychiatrické péče, tak se také zjišťovalo, kolik lidí je v psychiatrických nemocnicích, kteří jsou spíše, nebo kteří by spíše měli být klienty sociálních služeb, ale nebyli přijati kvůli tomu, že mají to problémové chování. A zatím teda vyplynulo z toho, že by se mohlo jednat cca o 4 000 osob. A u většiny teda je nějaká z forem poruchy autistického spektra. Velký podíl na tom, aby se o této problematice začalo mluvit, měla iniciativa Děti úplňku. Ona se sice jakoby primárně zabývá menšími dětmi, ale právě velmi pomohla v tom, že se začaly zjišťovat ty data, kde ti lidi jsou, kolik jich vůbec je, jaké služby jsou potřeba. A na to pak teda navázala souhrnná zpráva ochránkyně veřejných zpráv, veřejný práv, pardon. Tak a co to je to chování náročné na péči? Ono to je velmi těžké definovat, protože když se to takhle řekne, dřív se používal pojem problémové chování, ten už se dneska nepoužívá, protože je stigmatizující a také pejorativní, tak si každý asi nejvíc představí nějaké agresivní chování, a to jak vůči sobě, tak třeba vůči druhé osobě nebo v případě vůči majetku a věce. Ale není to vždycky tak. To chování náročné na péči je prostě soubor takových projevů chování, které jsou nějak dlouhodobě zatěžující. A opravdu ta škála je strašně široká a je to hrozně individuální. Já třeba konkrétně mám zkušenost s naším klientem, který má problém s tím, že nesnese žádné oblečení. Nesnese ho nikde, nedá se mu to vysvětlit, přestože nějakým způsobem je s ním navázán funkční komunikační kanál, tak prostě si nenechá vysvětlit, že potřebuje oblečení. On si myslí, že ho nepotřebuje, anebo prostě ho na sobě vůbec nesnese. A tato věc, která se může zdát jako trošku úsměvná, došla tak daleko, že on opravdu po tom, co se o něj už nezvládla pečovat maminka kvůli svému věku a zdravotnímu stavu,
tak on skončil roky v psychiatrických nemocnicích, protože prostě žádná sociální služba nebyla schopná se o něj postarat a poskytnout mu službu, když nebude oblečený a když to nebude respektovat. A on tím, že by to měl respektovat, tak tam opravdu byly pak projevy zase dalšího, a to už opravdu problémové chování, kdy ničil věci, začal se sebe poškozovat a tak. Takže nám se podařilo, že bydlí, že se dostal do naší služby, do služby, která je pilotní, financovaná z evropských peněz, takže jedná se o byt, kde jsou jenom 3 klienti, každý má svůj pokoj, každý má svého asistenta a tam prostě toto se, i toto problémové chování se dá zvládnout. Nebo například, vím zase jiná služba, že řeší, že má klientku, která prostě potřebuje mít neustále zvukové stimuly. Ať dělá cokoliv, tak potřebuje mít nějaký zvukový stimul. Takže buď to mluví, nebo vrže židlí, nebo škrábe, ale dělá to pořád. A to je prostě zatěžující chování. A to, když prostě člověk má takovéhle problematické chování, tak ho to vylučuje jak teda z čerpání sociálních služeb, kdy ty sociální služby na to nejsou připraveny, a zároveň teda pro osoby pečující je to strašně náročné. Jenom v dalším slajdu vám ukážu, to jsou fotky, já o tom budu mluvit na konci, to jsou fotografie z našich služeb, jsou to fotografie našich klientů, a všechno to jsou fotografie, co fotil pan profesor Jindřich Štrajt. My s ním máme dlouhodobou spolupráci, kdy on se o nás nějak dozvěděl. Začala ho ta problematika lidí s autismem a právě s nějakým náročným chováním více zajímat. A nafotil obsáhlý soubor fotografií, kde vám ještě teda postupně z toho budu ukazovat. Tady bych ráda ukázala, pak se přepnu, co se povedlo, co se změnilo. Jak jsem říkala, že nejsou data, nejsou přizpůsobené služby, tak já mám velkou radost v tom, že se to postupně mění. Že jsou organizace, nejsme to jenom my jako Ruka pro život, které poskytují služby, které prostě rozšiřují služby, poskytují nové služby a zároveň vzniknul třeba teď nově Autism Port. Nevím, jestli ho znáte. Tam bych vám chtěla... Vypnu to sdílení, přepnu a chtěla bych vám ten Autism Port ukázat. Jenom bych od vás potřebovala zpětnou vazbu teď, jestli se vám ukázala ta stránka webová. Ano. Jo, děkuju moc. To je totiž velký počin. Je to velký počin v tom, že vzniká, bude se teda postupně doplňovat jednotný portál, který by mohl pomoci jak osobám, které jsou na spektru, to jest, že mají nějakou poruchu autistického spektra, tak pečujícím osobám, a je to portál, který má nabízet komplexní informace. Je zajímavý v tom, že zaprvé tam teda můžete vidět nějaké základní fakta, můžete si tam najít terminologický slovníček, ale co se mi tam hrozně líbí? Líbí se mi tam self-advokacie. To je o tom, že náplň tohohle portálu můžou tvořit i lidé na spektru. Můžeme znát jejich pohled a to u nás vůbec nebylo. Takže to je teď jakoby nové, kde si můžete přečíst články a témata, které je zajímavý a které řeší. Zároveň je tam i nějaké... Je tam i možnost diagnostiky nebo jakoby samodiagnostiky, když máte ve svém okolí někoho nebo i sám přemýšlíte, jestli nějakým způsobem něčem neselháváte, nevybočujete, jestli příčina by právě nemohl být třeba atypický autismus, protože já třeba konkrétně mám klienty, kteří mají k tomu ještě nějakou mentální poruchu, ale samozřejmě víme, že jsou lidé, kteří nemají snížený intelekt a zároveň mají poruchu autistického spektra. A
tady je dobré to, že vidíte ty škály, jak se projevuje autismus, můžete si tam přečíst a opravdu je to i dospělost a jsou tam i seniori, střední věk. To jakoby jiný portál nenabízí a máte tam diagnostické testy, kdy podle věku si můžete zkusit standardizovaný dotazník a uvidíte, co vám vyjde. Tak to je novinka. A myslím si, že to je jako velký posun. Ono ještě teda ten obsah se plní, takže ne třeba všechny služby tam jsou, ale myslím si, že NAUTIS, teda Národní ústav autismu, k tomu přistoupil velmi zodpovědně a opravdu se snažil včas komunikovat s poskytovateli, aby jsme dali svoje data a aby nás mohli zařadit do toho, na ten autism port. Tak a teď už bych se zase vrátila k té prezentaci, tak doufám, že se to povede. A jinak jsem tady teda vypsala poskytovatele. Toto jsou konkrétně, které působí v Praze. Je to teda Národní ústav pro autismus, ten má celorepublikovou působnost. Je to taková organizace, která asi poskytuje největší, má největší komplexnost těch služeb. Je tam možnost diagnostiky, mají víc sociálních služeb, takže ty jsou takový jakoby zastřešující. Ale pak v Praze působíme my, Ruka pro život, Modrý klíč, Diakonie Českobratrské církve evangelické. A těch služeb je víc, nebo třeba Dětské centrum Paprsek, nevypsala jsem tam úplně všechny. Tady to jsou asi ty, se kterými nejvíce spolupracujeme, ale i v jiných regionech se to hodně posouvá. Třeba v Jihomoravský kraj je velice dobrá organizace Passpoint, v Severomoravský kraj je to třeba Mikasa, v Jihočeském kraji je to třeba APLA České Budějovice nebo APLA Jižní Čechy, že těch organizací je hodně a právě ten autism port by mohl i těm pečujícím osobám pomoci v tom najít organizaci, která je pro ně vhodná. Ještě je to vždycky tak, že nemusíte přesně trefit tu organizaci, ale každý poskytovatel sociálních služeb musí zároveň poskytovat sociální poradenství. To je zdarma. Takže i když prostě nevíte, tak se můžete zeptat kohokoliv, protože každý vám musí poskytnout alespoň základní informace a měl by vás někam jako kvalifikovaně nasměrovat. Takže i když za mnou přijde někdo, kdo potřebuje úplně jinou službu, typu, že má maminku, která má diagnostikovaný Alzheimerovu nemoc, tak já mu sice nemůžu se svými službami pomoct nebo s našimi službami, ale můžu ho nasměrovat, že vím, že v Praze funguje Alzheimer centrum v Šimůnkově na Praze 8 a tam už mu pomohou. Takže můžete se obrátit opravdu na kohokoliv, je to zdarma a je to povinné pro nás, takže se to vůbec nebojte. Znova teda nazdílím Slido, posílejte tam dotazy, já se tam schválně zkusím podívat, jestli tam nějaké jsou. A žádné tam nejsou, tak tam nějaké pošlete. Ať to pak máme alespoň trochu interaktivní. Tak a pak dál budu povídat o právě těch specifikách nebo faktorech, které určují právě tu sociální službu pro takto náročnou skupinu a pro takto specifickou skupinu. Ty specifika já jsem si rozdělila. Rozdělila jsem si je na tři body. Ten první a zásadní je personální zabezpečení té služby. Druhý je prostředí, ve kterém tu službu musíte poskytovat, protože to je taky jiné než jindy s jinými klienty. Další věc je fungování ve skupině a ta poslední, to je taková jakoby trošku mimo, ale velmi se toho dotýká. A to je edukace, práce s rodiči, osobami blízkými a vůbec práce s veřejností.
protože co si budem povídat, ta naše cílová skupina není úplně veřejnosti atraktivní a je potřeba tu akrát... Ano? Slyšíme se? V pořádku, můžu pokračovat? Nebo tam byl nějaký technický problém, že mě třeba neslyšíte? Já tě slyším, všechno v pořádku, jo? Jo, tak děkuji, děkuji. Takže je potřeba zvyšovat povědomí o lidech s autismem, zvyšovat povědomí veřejnosti, aby nekončili na okraji společnosti, aby nebyli z té společnosti vyčleňováni, aby si našli to místo. A když to všechno sečteme, tak to, co je prostě největší faktor a to, co nejvíc, nebo nám všichni tvrdí, že to nejvíc limituje ten rozvoj těch služeb, a to je finanční náročnost. Tak můžeme asi začít. Tak personální zabezpečení. Personální zabezpečení u nás je hodně specifické, protože de facto stává se, že je potřeba jeden pracovník přímé péče na jednoho uživatele služby. Což ale neznamená jeden úvazek, že jo? Protože ten jeden pracovník může čerpat dovolenou, ten jeden pracovník může být nemocný. A ten jeden pracovník taky v případě 24-hodinové služby, když se bavíme o pobytové službě, tak musí být někým vystřídán. Takže pak už nemáme jednoho pracovníka, ale z jednoho pracovníka jsou například 3 úvazky. A tak to je vám jasné, že prostě ty mzdové náklady tam jsou obrovské. Zároveň na toho pracovníka je kladen... je potřeba, aby byl nějakým způsobem dobře zaškolen, aby ideálně, aby byl, nebo vzdělání, které musí mít, je dáno zákonem, kvalifikace jsou dány zákonem o sociálních službách, kdy pracovník v přímé péči teda musí mít buď to vystudovanou střední školu k sociální práci, a nebo může teda absolvovat 150-hodinový kvalifikační kurz, ale to teda v rámci naší cílové skupiny je nedostatečné, protože prostě potřebujeme, aby měl nějaké specifické znalosti a dovednosti. Takže ten proces zaškolování je tam dlouhý a je také finančně náročný. Kdy vlastně u osob s poruchou autistického spektra často chybí funkční komunikační kanál. Oni často nemluví, nebo nechci říkat často, ale zrovna naši klienti často. Není to tak, že by každý autista nemluvil, to rozhodně ne, ale zrovna naši klienti často nemají funkční komunikační kanál, takže se používají metody takzvané alternativní komunikace, kdy se používají piktogramy, obrázky, nebo se používá znak do řeči, a všechno to jsou věci, které prostě potřebují specifické zaškolování. A to samé i na to zvládání a na nějakou preterapii toho problémového chování je potřeba dlouhý proces zaškolování. A zároveň prostě ty lidi se těžko schánějí, protože ta atraktivita té cílové skupiny je nízká. My nemůžeme konkurovat mzdou nebo platem, protože prostě v sociálních službách ty mzdy tak velké nejsou. Takže my se snažíme konkurovat příjemným pracovním prostředím. Snažíme se právě dát dostatečný prostor pro to zaškolování, aby si ty pracovníci byli jistí, aby věděli, co dělají a věděli, jak se mají chovat, protože to je strašně důležité, jak řešit krizové situace. Ale prostě všechno to sebou nese to, že ty lidi musíme zaplatit, musíme se o ně starat a musíme jich mít hodně. Tudíž je to prostě velký faktor, který ovlivňuje tu finanční náročnost služby. Další věc, na kterou je potřeba myslet, je přizpůsobení prostředí. A tam teda mohu říct, že konkrétně lidé s poruchou autistického spektra jsou každý jiný v tomto. Někdo chce společnost, někdo chce soukromí, někdo má rád světlo, někdo nemá rád světlo. Někdo má rád právě takovéhle spíše odpočinkové zóny, někdo je spíše více aktivní, že mu vyhovuje prostory, kde si spíš může jako vybít tu energii. Takže ideální je, někdo je rád sám, i třeba při jídle, že prostě nezvládá jíst v rámci společné jídelny, že prostě má svůj stůl, chce mít na to klid. Takže se nám osvědčilo, nebo vůbec v těch službách se osvědčilo
vytvoření funkčních zón. Ty funkční zóny je dobré, když jsou od sebe oddělené, aby opravdu tam byl klid a aby byla prostě funkční zóna pro práci, pro relaxaci, pro odpočinek, pro vybití energie, pro jídlo. A ty lidé pak, když se v tom prostředí orientují, vědí, na co každá ta zóna je, tak je to způsob, jak právě preventivně i řešit ty projevy problémového chování. Sociální služby jako takové, nebo služby sociální péče, byly vždy spíše skupinovou záležitostí. Což u naší cílové skupiny je problém. Protože fungování ve skupině je často velmi složité, protože i v malé skupině, kdy se snažíme jako tvořit malé skupině, musí být všem jejím členům dobře, ale někdo opravdu zvládá pouze tu individuální práci a často i rodiče a opatrovníci mají představu té individuální práce. Ono to tak někdy je, když třeba k nám přichází mladý klient, který předtím ukončil školní docházku, tak měl třeba osobního asistenta, asistenta pedagoga a tudíž ten prostor na to byl, že tam byl vlastně gro té práce jeden na jednoho, ale v těch sociálních službách bohužel tohle často není možné, protože to prostě nikdo nezaplatí. Takže tam je potřeba nějakým způsobem to vybalancovat, kdy je opravdu potřeba ta individuální práce a kdy postupně tvořit třeba malé funkční skupiny, kde si všichni členové té skupiny sednou a jsou schopni spolu fungovat a pracovat. A zároveň teda při poskytování těch služeb je nutné mít zpracovaná pravidla a důsledně teda dbát na jejich dodržování, protože to se nám jako osvědčilo, že máme třeba všechno v piktogramech nebo ve snadném čtení a že opravdu ty klienti se brzy naučí, že prostě nějaké pravidla jsou a že je musí respektovat, když je teda pochopí. Tak je musíme podat tak, aby je zvládli pochopit. A jak jsem říkala, ten poslední bod, to je edukace veřejnosti. Jo, už přibyly nějaké dotazy, tak to jsem ráda, se pak podívám. Edukace veřejnosti a zainteresovaných osob. Kdy ty zainteresované osoby, což jsou třeba rodiče a pečující osoby, mají často hyperprotektivní přístup ke svým dětem, což já chápu, i když to jsou jako děti dospělí, ale my na začátku už hned říkáme, že v těch sociálních službách já opravdu každého tam vnímám jako dospělého. Já prostě nepracuji s dětskými klienty, pracuji s dospělými lidmi, i když je to prostě trošku jiná dospělost. Oni třeba nemají takové mentální možnost nebo takové mentální kapacity, ale zase mají nějaké životní zkušenosti, takže opravdu já to vnímám tak, že to je jiná dospělost. Určitě to není prodloužené dětství. A tak někdy i narážíme na to, že rodiče se bojí přenést odpovědnost. Bojí se trošku jakoby odpoutat od těch svých dospělých. Tak to je jedna věc, kde je potřeba edukovat. Další věc je široká veřejnost, že lidé neznají fungování sociálních služeb. Na to já teda narážím velice často, protože pokud se jako lidé cítí ohroženi, tak reagují dost neadekvátně. Takže nám se třeba stalo to po minulých zkušenostech, že když jsme právě zařizovali ten byt pro tu malokapacitní domácnost, nachází se na Praze 3, tak po dohodě teda s místostarostou a s bytovým fondem, protože ten byt patří městské části Prahy 3, jsme řekli, že nebudeme předem lidem v domě říkat, že tam bude taková sociální služba, že tam budou nastupovat klienti, kteří dlouhodobě pobývali v psychiatrických nemocnicích. Protože je nám úplně předem jasné, jak by to dopadlo. Dopadlo by to tak, že ačkoliv je neznají, tak by se zvedla obrovská vlna nevole, kdo to je, co to je, proč tady mají být, proč nemají být tamhle, ty tady není vhodné. A tak, a už by z toho nešlo vycouvat. A na to teda moc hezky reagoval, musím říct, místostarosta Prahy 3, který říkal, že on si taky teda ale sám neumí představit, když by se přestěhovával do nového bytu, že by předem informoval všechny nájemníky v domě,
že se tam bude stěhovat. A že ty naši klienti jsou taky jako běžnými nájemníky a že až v případě, že by porušovali nějak pravidla toho bytového domu, což teda se teď po půl roce ukázalo, že naopak jsou teda úplně skvělí sousedi, tak že se to pak bude řešit a bude se to řešit tak jako s každým jiným nájemníkem. Takže prostě mi po takovéhle zkušenosti, kdy předtím jsme stěhovali právě na Praze 8 jenom denní stacionář a probíralo se to hrozně na Facebooku Prahy 8 a tak, jako jestli naši klienti budou chodit sami, jestli můžou sami docházet, nebo jestli vždycky s nima bude nějaký asistent, jestli nám nemůžou utéct a podobně, bylo prostě na to spousta dotazů, tak jsme přistoupili k tomu, že prostě budeme ty lidi edukovat, ano, ale nebudeme předem říkat, a aby prostě nejdřív nastoupily obavy a pak teprve až realita. To jako ne. Proto my se jako v organizaci opravdu snažíme edukovat tu širokou veřejnost, snažíme se prostě vést nějakou celospolečenskou debatu i ve spolupráci s jinými organizacemi, třeba s Nautisem nebo s Dětmi úplňku, jak už jsem říkala. A my jsme se teda vydali tou cestou, že jsme začali spolupracovat s panem profesorem Jindřichem Štrajtem, který nafotil naše uživatele ve službách, udělal z toho cyklus, ten tady vidíte úvodní fotografii toho cyklu, jmenuje se to Ruku v ruce a ty fotografie postupně vystavujeme. Měli jsme třeba velkou výstavu, toto je v Janáčkově divadle, ta vlevo, ta z toho interiéru. Vpravo pak je v zahradách, ve Valčtinských zahradách, což jsou zahrady Senátu parlamentu České republiky. Tam byla dvouměsíční výstava. A nebo jsme třeba měli v rámci Smetanovy Litomyšle, což je sice jakoby hudební festival, ale on k tomu navazuje i Smetanova výtvarná Litomyšl. Takže tam jsme celé léto měli ty fotografie vystavené v zámeckém parku Litomyšlského zámku, to bylo taky jako moc hezký. Tak a jak jsem říkala, všechny ty faktory, to jest personál, prostředí a zapojení zainteresovaných osob, ty mají za následek jako velkou finanční náročnost služby, kde někdy někdo tvrdí, že je až jako limitující, že takhle drahé služby být nemohou, tak ono to záleží, jak se na to podíváte. Jo. Ono v tom malokapacitním domově, pokud máte klienta náročného na péči, tak ty náklady se pohybují kolem 4 000 denně. Pokud se bavíme o službě denní stacionář, tam je to kolem 1 000 Kč denně, ale jak jsem říkala, ty klienti předtím byli dlouhodobě v nemocnicích. Pokud je to zdravotní služba, hradí se to ze zdravotního pojištění a nikdo to neřeší. Pokud je to sociální služba, hradí se to teda z menší části z příspěvku od klienta, kdy například v tom domově on může platit maximálně 210 Kč za lůžko za noc, jakoby za den. Zároveň může platit stravu, tam může být maximálně 150 Kč. A pokud bydlí v domově, tak teda příspěvek, který má na péči, tak připadá tomu poskytovateli. A takže ty měsíční náklady, nebo ta měsíční úhrada od toho klienta je kolem 20 000. Takže zbytek musí dorovnat. No, zbytek dorovnává právě kraj a MPSV formou dotací. A tam je ten problém. Ale my zase tvrdíme, že tím, jak se ještě stále transformují sociální služby, tak v sociálních službách jiných pobytových jsou třeba i klienti, kteří ty služby nepotřebují. A jsou tam zbytečně. Není to tak, že by nepotřebovali žádné služby, ale že kdyby bylo třeba dostatek terénních služeb, tak by mohli s nějakou dopomocí žít třeba v běžném bytě a mohla by tam fungovat jenom terénní služba, pardon, podpora samostatného bydlení. Ale to je prostě, to byl i jeden z cílů právě té novely zákona o sociálních službách, aby v případě, že to člověk potřebuje, tak aby měl nějakým způsobem možnost dosáhnout na příspěvek na péči, který je mimo ty tabulky, protože samozřejmě ty tabulky nemůžou obsáhnout potřeby všech.
a zároveň, aby se udělala v rámci transformace sociálních služeb jakási revize a aby ty klienti tam nebyli, když tam být nemusí, protože oni tam často ani být nechtějí, ale nemají jinou možnost. A pokud by se toto udělalo, tak ta finanční náročnost služby je pak možná. Jak jsem říkala, my v tuhle chvíli máme takové prvenství, že provozujeme nejdražší službu asi v republice. Je to díky tomu, že na ní teda čerpáme prostředky z evropských fondů, ale víme, že ty prostředky budou i dál. Protože kraj takovéto služby poskytovat musí. Jestliže tady máme klienty, kteří jinak v sociálních službách propadli tím sítem, nikdo je nechtěl, tak už není možné prostě, aby jako jedinou šancí, pokud si je nevezme rodina, pokud ta rodina prostě nemůže, třeba z důvodu věku nebo zdravotních problémů, se o ně dál postarat, tak prostě nemůžou končit v psychiatrických nemocnicích. Ono k tomuhle nám velmi pomohlo nález Ústavního soudu z roku 2018, tuším, kdy právě bylo to teda ze Středočeského kraje, kdy se o chlapce starala babička, byl to chlapec s poruchou autistického spektra s projevy náročného chování a ta babička už se o něj starat nemohla, protože prostě věk a zdravotní stav a problémy chlapce se stupňovaly. A ona dlouhodobě žádala na kraji, zda je pro něj nějaká sociální služba. V žádné sociální službě ho nepřijali, skončilo to tak, že teda s pomocí o nějaké organizace ten chlapec, protože už v té době byl plnoletý, podal žalobu na kraj a ta žaloba se dostala až k Ústavnímu soudu a Ústavní soud opravdu vydal nález, že kraj musí takovou službu zabezpečit, že je to právo, které vyplývá ze úmluvy o právech lidech s postižení, kterou jsme ratifikovali, a právě ze zákona číslo 108/2006 sbírky. A tudíž kraje se musí aktivně snažit vytvořit takové sociální služby, které odpovídají těm potřebám těch lidí. A prostě nedá se z toho nějak vymluvit. Je jasné, že ty služby nebudou hned, ale není to tak, že tady ten chlapec tuším čekal 6 let a ta služba nevznikala a ani nebyly žádné, přestože se tam vlastně tuším, že každé 2 roky nebo každé 3 roky se dělá takzvaný dlouhodobý strategický plán sociálních služeb, tak tam se tady ta potřeba vůbec neobjevovala a to je špatně. Tak tady jsou ještě jenom fotografie. Tak a poslední slide, jestli má takto drahá služba smysl, nebo jestli vůbec takovýhle služby mají smysl. Tak já jsem tady nechala dopis, který zaslala maminka jednoho klienta, nezaslala ho nám, zaslala ho paní radní Jónové, což je radní pro sociální a zdravotní oblast hlavního města Prahy, kdy ona prostě žila v dlouhodobé nejistotě, co bude, až ona nebude. Protože paní už se o syna nemohla postarat a on opravdu skončil dlouhodobě v psychiatrické léčebně, kde samozřejmě také nebyli přizpůsobeni pro něj, takže skončil pod silnou medikací. A nakonec se díky pilotnímu projektu povedlo klienta nastěhovat do normálního bytu, kde má intenzivní podporu, má tam svého asistenta a ta maminka to teda velmi kladně hodnotila a říkala, že už konečně může umřít, když to řeknu doslova, protože to byla prostě věc, která jí jako neskutečně, ten strach o budoucnost a o tom, že se nedokázala postarat o vlastní dítě, musí být jako nepředstavitelný. Tak a to je asi za mě všechno. Podívám se na ty dotazy a nebo vás vyzvu, jestli k tomu něco máte, jestli chcete na něco přímo zeptat, nebo máte nějakou zkušenost, chcete o něčem diskutovat, tak klidně, klidně teď můžeme. Je někdo takový? Tak já asi klidně tady začnu teda odpovídat na dotazy a budu je postupně odškrtávat, aby nám mizely. Tak.
Dobrý den, chtěla jsem se zeptat, zda jste viděla pořad na ČT na infiltrace, pokud ano, co si o tom myslíte. Tak pořad jsem viděla, následně jsem četla i obsáhlý článek od magistry Tórové, teď si nejsem jistá titulem, ale od paní Tórové z Nautisu, která se tomu vyjadřovala, ona se vyjadřovala k ABIE. Jinak, kdo to neviděl, tak na ČT1 pořad infiltrace, je to taková série pořadů, tento se myslím jmenoval Obchod s nadějí. A bylo to o tom, že samozřejmě všichni rodiče chtějí, aby jeho dětem bylo lépe, aby se ideálně vyléčilo. A byla tam prezentována ABA terapie, což je terapie, která se u nás využívá, využívá ji třeba právě Nautis, ale je to terapie, která má být odborně vedená, není u nás hrazena pojišťovnou a tady byla prováděna tak jako partizánsky za obrovské peníze. No, myslím si o tom to, že to tak být nemá. Já nejsem příznivcem nesystémových řešení. Myslím si, že prostě to, že ty věci mají mít zákonný rámec a mají být dodržovány nějaké standardy kvality, je dobře. Ta cena za to mi přišla taky úplně neuvěřitelná. A úplně nejvíc neuvěřitelný mi na tom přišlo to, že nějaká státní instituce tam posílala ještě své lidi, aby se tam učili. Takže to je tak jako k pořadu infiltrace. Chtěla jsem se zeptat, zda jsou vašimi klienti i tělesně handicapovaní. Ano, jsou, ale jsou to vždycky lidi s kombinací postižení. Takže pokud jsou tělesně handicapovaní, tak mají i mentální handicap. Čistě, že bychom měli lidi jenom s tělesným handicapem, to nemáme. To jsou zase jiné organizace. Tak. Tady. Dobrý den, chtěla jsem se zeptat, jak se vám vede edukace té široké veřejnosti. Když jsem se synem venku, tak se mi stává, že mi lidé nadávají. Tak tady někdo píše osobní zkušenost, což mě velmi mrzí, ale i já, když jdu s našimi klienty ven, tak se někdy stává, že ty reakce nejsou úplně dobré, ač třeba to je v situaci, kdy my jsme naprosto spořádaní a neděláme nic jako výrazně jiného než kdokoliv jiný, tak stejně prostě je to znát a nějakým způsobem vybočujem. No, daří se, tak snažíme se. Jde to pomalu, ale myslím si, že těch akcí je víc a víc, nebo já to aspoň tak vnímám, ale je pravda, že já ten pohled mohu mít trochu zkreslený, protože ty akce také vyhledávám, takže nevím, jak třeba široká veřejnost, ale velice vítám třeba právě o světové kampaně dětí úplňku, které jsou úspěšné, byl natočený ten film, ten dokument dětí úplňku, to jako zvedlo obrovskou vlnu zájmu, pak následnou petici podepsalo, tuším, že více jak 10 tisíc lidí, tak tam jako nějaká edukace určitě se daří. No, jak říkám, jako ona ta cílová skupina sama o sobě není moc atraktivní, takže i když máte nějaký program na edukaci, tak není vždy jednoduché ho do veřejnosti protlačit, do veřejného prostoru. Tak snažíme se. A myslím, že i ostatní organizace se teda v tomhle teď více snaží a dělají více jako osvětových kampaní. A tak to taky odškrtneme. Zajímá mě, jakou zahraniční zemi berete za příkladnou, co se týče práce v sociálních službách. To je dobrá otázka. Já si myslím, že v rámci těch sociálních služeb jsou ty zahraniční kontakty hrozně fajn. Je fajn si ty zkušenosti sdílet si ty příklady dobré praxe. Hrozně daleko jsou třeba v Holandsku, kde existuje takzvaný individuální příspěvek na péči, kde opravdu za klientem nebo za dítětem dojde odborník, který posoudí tu jeho problematiku. Není to prostě u nás jak posudkový lékař, je to opravdu odborník z oboru a navrhne sociální službu a případně i té sociální službě zajistí takovou podporu, aby mohla fungovat. Tak to je jako krásný, ale hezké projekty, co se týká třeba bydlení, jsou v Dánsku, v Irsku. V Irsku třeba teď bude školitel, z Irska teď bude školitel, kterého zabezpečil právě Nautis a bude se to týkat motivace k pozitivnímu chování, tak jako tady ty země jsou trošku dál.
Naopak třeba já mám, to je takový jako zajímavý případ, že mám klienta, který částečně využívá služby u nás a pak vždycky obrok odjíždí za rodinou, kterou má na Novém Zélandě. A tam třeba ta rodina hodnotí, že ty služby u nás jsou lepší, že na tom, že na Novém Zélandě jsou ty služby hodně diferencované, že buď to je to služba bydlení, nebo je to služba osobní asistence, ale málo která organizace je schopná buď to nabídnout komplexní službu, a nebo ty organizace spolu nespolupracují a nedokáží se ty služby prolínat, což u nás si myslím, že se docela daří. Takže to je to. A jak já sama říkám, jako já mám konkrétní zkušenost z Ukrajiny, kde ty služby fungují teda taky úplně jinak, ale zase taky nemůžu na to koukat černobíle. Tam se mi zase jako hodně líbilo velké zapojení těch klientů do běžných činností. A takže určitě se jako čerpat ze zahraničí dá, no. Co by se muselo vše změnit, aby byly služby dostupnější? Tak asi by se muselo změnit. Muselo by se více tlačit veřejnost, aby ty služby byly. Aby ta veřejnost vnímala to, že je potřeba takové služby budovat. A zároveň teda by se u nás musel změnit i ten systém vůbec jako registrace těch sociálních služeb. Protože je to zdlouhavé, je to administrativně náročné. A jak jsem někdy na začátku té přednášky říkala, že službu je potřeba zaregistrovat, tak to ale ještě neznamená, že na ní pak dostanete dotaci. Vy sice můžete provozovat, ale abyste na ní dostali dotaci, tak se musíte dostat do takzvané krajské sítě sociálních služeb. A to třeba většinou znamená to, nebo některé kraje chtějí například, abyste minimálně půl roku až rok tu službu provozovali za svoje peníze. Což se nedá. Takže ty služby díky tomu nevznikají. A nebo už jsou dány třeba 2 roky dopředu podle střednědobého plánu sociálních služeb ukazatele, které služby se budou rozvíjet. A když vy prostě nejste v té službě, která má otevřenou rozvojovou síť, tak se tam nedostanete. Takže tady to jako nějaká větší flexibilita v rámci legislativy by byla určitě fajn a určitě by to prospělo k té problematice. Tam zase teda musím pochválit třeba konkrétně Prahu, protože Praha kromě běžné sítě otevřela i takzvanou doplňkovou síť v loňském roce poprvé. A ta právě umožnila těm pilotním projektům se do služby dostat, získat teda podporu a jít i mimo indikátory, které jsou dané. Protože to je další věc, že pokud máte nějakou hodně specifickou klientelu, tak často ty indikátory, které máte naplňovat, tak buď to nenaplňujete, anebo jsou pro vás nedostatečné. To znamená, že pak jakoby dostáváte málo peněz a tu službu nemůžete provozovat. Tak to je to, co by se muselo změnit. Tak já se ještě podívám. A už asi nic nepřibylo. Tak ještě dám poslední prostor pro to, jestli si někdo chce zapnout mikrofon a o něčem se zeptat, pobavit, říct svoji zkušenost. Tak asi nikdo. Tak v tom případě děkuji za pozornost. Jsem moc ráda, že jste se připojili, že jste mě vyslechli. A doufám, že vám moje povídání nějak třeba buď to rozšířilo obzory, nebo třeba přineslo novou pohled na věc. A jinak, jak už bylo psáno v té anotaci, lze za odevzdání písemné práce získat kredity a ta písemná práce je tuším na téma právě poskytování sociálních služeb pro specifickou cílovou skupinu. Tak kdyby někoho tohle téma zajímalo, tak se dá buď to napsat esej na to téma, anebo aplikační studia získat kredity. Tak přeju hezký zbytek večera a nashledanou a děkuji za pozornost ještě jednou.